Na toto číslo se vyskytuje v mnoha starověkých kulturách Mexika, Číny a Egypta. Je to důležitá jednotka v majském kalendáři. Z knihy Alatra jsme se také dozvěděli, že právě tolik dimenzí existuje v našem vesmíru. Těchto 72 dimenzí je prezentováno především jemnými a hrubými energiemi, které tvoří určitá energetická pole, formující tu nebo onu dimenzi. Ukazuje se, že už v dávných dobách lidé měli znalosti o tom, že náš vesmír je tak složitě uspořádán. Že v něm je 72 dimenzí. Existuje cyklus precese o délce 25 920 let, během kterého dochází každých 12,5 tisíce let až 13 tisíc let k prudké změně klimatu na planetě. Že pyramidy vytvářely podmínky pro změnu fyziky prostoru.